Číselný obor 0 až 100 strana 1, cvičení 3. Přečteme si zadání. Porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší, rovná se. Porovnávat umíme, protože víme, že začínáme od desítek. 78. Porovnáme s 88, zde je 70, zde 8, proto 78 je menší než 88 a já jsem udělal chybu, protože jsem nepřečetl celý údaj. Porovnání jsem provedl správně, čili když jsou tady jednotky, 78C je méně než 88C. Porovnávat umíme, máme tady, ale jednotky na ně nebudeme zapomínat. Takže já se vás ještě na něco zeptám. Prosím vás, který sloupeček byste použili, když byste porovnávali čas, měření času? A proč? Aha, správně, ten čtvrtý. Protože zde porovnáváme sekundy, hodiny a minuty. To jsou jednotky času. Když budete někde porovnávat teplotu, co je teplejší nebo co je chladnější, nebo který sloupeček by se tam mohl ukázat? Ano, třeba. Ne, třeba, ale určitě ten první. Protože. Zde používáme jednotku, jednotky stupně Celzia. Tak, který sloupeček by mohl být použit, když budete používat hmotnost, čili když budete něco vážit, co je lehčí nebo těžší? Ano. Ten druhý, proč? Protože jsou tady jednotky hmotnosti. Gramy a kilogramy. No a ten třetí sloupeček, tady porovnáváme objem. Už jste zapomněli, no množství vody třeba v nějaké nádobě, nebo množství vody nebo benzínu v sudu. Máme tady hektolitry a litry. Takže v prvním sloupečku porovnáváme údaje o teplotě, v druhém o hmotnosti, ve třetím o objemu a tady údaje o čase. Tak, zopakovali jsme Známe jednotky? Tak se dejte do práce.